Máme tady poslední téma. Je to ještě takový lehký návrat k mistrovství světa, protože tím, co předváděl francouzský prezident při finále mistrovství světa v Moskvě, tak nám vlastně vymyslel téma tohoto prvního dílu, a sice fotbal a politici. Za tenhle dabing by se nestyděl ani František Filipovský. Emmanuel Macron si chvíle s novopečenými světovými šampiony maximálně užíval. Láska francouzského prezidenta k fotbalu je však známá věc. Rád bych Paris Saint-Germain pogratuloval k tomuto vítězství. Dnes večer jste se mě ptali na hodně věcí. Nebudu zastírat, že bych byl radši, kdyby byl mistrem korunován Olympique Marseille. Státníků, co holdují fotbalu, ať už bývalých nebo současných, bychom našli více. Málo kdo je ale tak oddaný jako princ Albert II. Pravidelně doprovází na zápasech své milované Monaco a po utkáních se někdy i podělí o svoje postřehy. Arsenal mě hodně překvapil pomalým tempem hry, čekal jsem od nich mnohem víc. Zároveň je třeba říci, že my jsme hráli velice organizovaně a čekali jsme, až přijde naše chvíle z protiútoku. Británie asi nikdy neměla v premiérském křesle většího fotbalového nadšence než Tonyho Blaira. Velký fanoušek Newcastle United dokonce usiloval o propojení anglické ligy se skotskou. Z královské rodiny byste na stadionech určitě natrefili na prince Williama, stoupence Aston Villa. Za to s jeho babičkou byste si o fotbale asi moc nepokecali. Kapitán českého výběru Miroslav Kadlec nesměl před finále Eura ve Wembley Alžbětu II. Ani oslovit. Protokol mu dovolil jen představovat spoluhráče. Člověk už se stejně jako soustředí na ten zápas, ale myslím, že každý, kdo tam byl na tom hřišti, nebo prostě doměl tu čest si podsát z ruku s Alžbětou, takže pro něho zážitek na celý život. Jak dokazuje citát z knihy Tomáše Rosického, čeští reprezentanti zažili i jedno méně slavné setkání. Došlo k němu po frustrujícím zápase s Nizozemskem na Euro 2000, kterou rozhodla Colinova kontroverzní penalta. Vešel předseda vlády Miloš Zeman s početným doprovodem. Porážka se našich politiků asi příliš nedotkla, nebo si neuvědomili, že na profesionální rozdávání úsměvů není ta správná chvíle. Hráli jste skvěle, prohlásil Zeman na závěr a svými slovy nechtěně vyprovokoval někoho ze spoluhráčů. Za mými zády si někdo zarýmoval. A ty jdi do p***. Tak Josefe, ty si na to pamatuješ? Ano. A bylo to pro vás tu chvíli nevhodné vlastně v té atmosféře křivdy? Křivdy samozřejmě, ale vždycky bylo nevhodné to, že ty politici neznali tu míru, kdy můžou vstoupit a osobovali si nějaká práva, že tam vstupovat a teď se samozřejmě prezentovat s něčím. A myslím, že tahle ta situace byla úplně nevhodná v ten moment, kdy my jsme byli frustrovaní, byli jsme po těžkém zápase a tak po takovým KO, takže se nedalo ani nic jiného očekávat, že tam někdo takhle vybouchne. A zažil jsem to na reprezentační úrovni a zažil jsem to i na klubový úrovni. Ondřej, může tím politik podle tebe získat důležité body u veřejnosti, třeba tím, co předváděl Emmanuel Macron při finále a po finále, kdy Francie se stala mistrem světa, nebo ty to třeba vnímáš jako takové parazitování na úspěchu sportovce? No tak určitě, jako ten politik je taky vlastně v showbiznisu, čili tyhle kruhy tíhnou k sobě a navzájem se podporujou, jsou sportovci, kteří podporují zase politiku a tak dále. U toho Macrona to bylo zvláštní v tom, já jsem zrovna včera viděl nějaký pořad na nějaký cizí televizi, že oni to dokonce už používají i jako na závažný politický témata, to vítězství. Tam vykládali, jak prostě ten francouzský manšaft je vlastně složený ze všech těch migrantů z těch předměstí Paříže, takže vlastně migrace je senzační věc, protože pak se vyhrávají mistrovství světa. To už mi přišlo trošku jako za roh teda, jo. Ale jinak si myslím, že u nás to odnáší hlavně hokejisti, že jo, ty politiky. Tam se chodí hlavně za hokejistama, protože ty přece jenom se dostávají do nějakých vítězných situací, ten fotbal, jak říkali, kud si jde dolů. Takže já myslím, že Miloš vůbec ani neví, že se nějaká liga hraje. A Kubo, když vy jste byli mistři světa v roce 2010 v Kolíně nad Rýnem, tak byli tam politici třeba v kabině? Byl tam pan premiér Fischer a pan prezident Klaus. Tam podle mého názoru, já mám na to jiný názor trošičku, tam jde o to, jestli ten politik to myslí upřímně. Já si myslím, že na reakcích těch politiků během toho zápasu, po těch zápasech i v té kabině, že vidět, jestli ten člověk to myslí upřímně, nebo jestli to dělá jako PR-ko. A třeba
v tom 2010, když si pamatuju vlastně v té kabině. To byla velká euforie, ale třeba mi to přišlo hodně upřímný, i když třeba já nejsem fanoušek ČSSD, ale pan Fischer byl za ČSSD, ale bylo vidět, že to je upřímný a že prostě nám přeje, jo, když to pan prezident Klaus tam byl plný jako PR-ko. Mm-hmm. Vláďo, nebylo ti líto, že královna Alžběta II. Vlastně před zápasem se zdravila jenom se základní jedenáctkou, že si o tohle přišel? No ani ne, já jsem si přál spíš vyhrát to utkání, než si potřást ruku s královnou. A kdo ti pak předával medaily? Změnilo. Medaily předávala ona? Předávala ona, takže nakonec jsem, takže ti to neušlo. Jsem si tu ruku si podal, ale tak tam byl. Nebo tak tam byl, ale a co říkala? Mě spíš vadilo to finále. Něco? Asi, že gratuluje. druhému místu. Ne, jako mě já jsem, myslím ještě k těm politikům, že jako mě by nevadilo, když tam ty státníci, nebo ten prezident, nebo ten premiér přijde po nějakým úspěchu, ale měl by to hlavně rád najevo tím, že podporuje ten sport. Já si myslím, že v naší republice se to podporuje málo, že se dává málo peněz na sport, takže bych je tam nerad viděl v té kabině. Myslím, že až budou dávat víc peněz, tak těch radostných momentů, kdy do té kabiny zajít, bude daleko víc. Já jsem, Kubo, viděl tvůj rozhovor v DVTV a tak mi na základě toho přišlo, že kdyby ses třeba stal v příštím roce mistrem světa znova, že by si úplně nepřál, aby současný prezident nebo premiér ti přišel blahopřát. Ale nevím, to je jako můj dojem. On by určitě nepřišel hlavně. Já si myslím, že v té kabině, no, nepřišel, to za prvý. Tak jeden by musel posvojíš přijet. Aspoň teda, ale já si myslím, že ta situace je momentálně taková, že ani jeden ten hráč v té kabině, kdyby nějaký ten úspěch byl. Doufám, že bude co nejdřív. Takže, nebo aspoň normální hráč, normální vlastně z toho realizačního týmu, tak by si přál, aby takovýhle lidi, aby vůbec měli nějakou spojitost s těma hráčema. Protože to si myslím, že by nebylo dobrý. A v NHL je běžné v Americe nebo v Kanadě, že politici chodí na zápasy a nějak se tam projevují? Nemyslím si, tam jsou spíš jako nějaký třeba ty herci, kteří jsou z toho města, takže si přijdou na zápas, na americký fotbal, na baseball, takhle, když se hraje třeba to playoff, tak že se tam ukážou, ale ta politika je tam dělená od toho sportu víc jak v Čechách.